Dobrý den, vážení přátelé. Dnes vás chci pozvat k přečtení nového článku na webu Život bez hranic s názvem Překonej prokrastinaci s pouhým deníkem. Někdy odkládáme důležité úkoly, aniž bychom věděli proč. Víme, že bez další práce se dál nepohneme a přesto se nemůžeme odhodlat k dalšímu kroku. Nedávno jsem narazil na malý trik proti prokrastinaci, který u mě překvapivě dobře zafungoval. Kamkoliv jdu, nosím s sebou menší příruční deník. Rozhodl jsem se, že místo toho, abych s prokrastinací zápasil pokaždé, když se na něčem budu snažit pracovat, budu namísto toho psát do deníku. Místo toho, abych seděl u psacího stolu se špatným pocitem, jak málo práce jsem udělal, aniž bych věděl vlastně proč, psaní deníku by pomohlo lépe pochopit, kde je příčina mého odkládání. Abyste se dozvěděli více, klikněte na odkaz pod videem. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den.